8. června se na dopravním hřišti za základní školou Smetanova uskutečnila dopravně bezpečnostní soutěž pro žáky 4. ročníků s názvem Mladý cyklista. Jako každým rokem ji pořádalo město Hlinsko, a to prostřednictvím skupiny prevence kriminality města. Soutěž probíhala celé dopoledne na dětském dopravním hřišti mezi základní školou Ležáků a základní školou Smetanova. Cyklistického i vědomostního klání se zúčastnili žáci 4. ročníků základních škol Smetanova, Reslova a Ležáků z Hlinska a základní školy Kameničky a Včelákov. Soutěž obsahovala 4 části, které děti museli zvládnout. Soutěž Mladý cyklista pořádáme každým rokem. Je určená pro žáky 4. ročníků, kteří prokazují svoje znalosti jednak praktické ze silničního provozu a potom jezdí jízdu zručnosti. Dále mají test ze zdravovědy a test dopravních předpisů. Za chyby v jednotlivých disciplínách se v závěru žákům přičítaly k zajetému času trestné body a za každý bod se pak připočítala 1 minuta navíc. Výsledky soutěže potěšily především vítěze, ale i dalším v pořadí naznačili, co všechno mají o prázdninách dopilovat. První místo si vyjela Antonie Jíru s časem 1 minuta a 3 setiny sekundy. Druhý byl Patrik Vodička s časem 1 minuta 11 sekund a třetí skončila Karolína Málková s časem 1 minuta 59 sekund. Z družstev zvítězila třída 4. B ze základní školy Reslova Hlinsko. Všichni dojeli do cíle a pro srovnání nejhorší čas byl 19 minut a 13 sekund. Dopravní soutěž je vlastně vyvrcholením dopravní výchovy, kterou vyučujeme ve 4. třídách na základě jednak teoretické přípravy a potom praktického nácviku tady na dopravním hřišti. Potom probíhá každoročně tahle ta soutěž. Letos byla ještě obohocená o disciplínu zdravověda, kterou jsme v minulých letech nedělali. Dneska se zúčastnilo asi 120 dětí, co mě říkala paní Breberová. Kolika z ním se podařilo získat ten řidičský průkaz, který na základě těch výsledků hlavně v testu vydáváme, to ještě uvidíme. Zpočátku se zdálo, že to nebude taková motivace, ten řidičský průkaz cyklisty, ale teď je vidět, že opravdu to svou cenu pro ty děti má. Dnešní soutěž proběhla v pořádku, jedno lehké zranění, takže všichni jsme spokojení.